Tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby odstartoval šestý dostih dnešní odpoledne cenu společnosti v CES cenu Labe. Steeple Chase Cross Country listed kategorie na 5200 metrů. Cena společnosti v CES cena Labe byla odstartována. Krátce po startu koně budou překonávat první překážku, živý plot. V popředí je tam Ribellino ze stáje Locotrans, rovněž tak Modena, následuje Neverland. Dále Renard Argente, Marbora, Sharon, Hinton, Templář, Vinky Vinky, Makone. Krátce po startu uzavírá koně. Před malým okamžikem překonali živý plot s příkopem a v tuto chvíli točí na malý vodní příkop. A je tam problém, nicméně se to podařilo ustát. Pravděpodobně to byl Oryx, nejsem si úplně jistý, ale byl to jeden z těch předních koní. Tak tedy Ghostcutter, Oryx, Neverland a Modena, vedoucí čtveřice, dále Ribellino. Následuje Sharon Marbora a Nebrius. Mezitím nám koně překonali prodloužený Taxisův příkop a v čele dostihuje Ghostcutter, Neverland na druhém místě. Dále Oryx, Modena, Ribellino, Sharon, Nebrius, Marbora, dále Templář a Renard Argente, Hinton, Vinky Vinky a Makaone, živý plot s příkopem. Po jeho absolvování koně čeká živý plot se skok. Ghostcutter ze stáje Jeso s šokem Jaroslavem Miškou. Naprosto suverénně navedl koně na tuto překážku, dále potom Neverland a Modena. Ribellino, Nebrius, Oryx je rovněž v té první pětici, šestici. Dále potom Marbora, Templář, Renard Argente, Hinton, Vinky Vinky a Makaone. Koně mají za sebou živý plot a čeká je Poplerův skok. Jedna z těch verzí, která je blíže k irské lavici, která bude následovat po Poplerově skoku v obráceném gardu. Takže Ghostcutter jako první, Neverland na druhém místě, dále Ribellino, Modena, Sharon, Nebrius, Oryx, Marbora, Templář, Renard Argente, Hinton, Makaone a Vinky Vinky. Irská lavice v opačném gardu, tak jak to dopadne, občas to dělá problémy a v tomto dostihu to vypadá, že všichni to zvládli. Možná tam mírně zaváhal Vinky Vinky, ale všichni pokračují v dostihu a je vidět, že to jsou zkušení skokani a v tuto chvíli možná s drobným problémem živý plot, ale nakonec všichni pokračují i na kamennou zeď. Ghostcutter, Neverland, Modena, Ribellino, Oryx, Sharon, Nebrius, Templář, Renard Argente, Marbora, Hinton, Makaone, Vinky Vinky, po kamenné zdi, koně čeká hadí příkop. Vinky Vinky je nakonec zadržen, takže nepokračuje v dostihu, respektive je zadržena, jedná se o klisnu. V čele dostihu je tedy Ghostcutter s náskokem zhruba dvou délek před Neverlandem, o necelou délku zpět potom třetí Modena, dále Ribellino, Sharon, Templář, Nebrius, Oryx, Renard Argente, Hinton a Velká voda. Trošku tam zůstaly nohy, myslím, že to byl Makaone, který se propadl, která se propadla na poslední pozici. Živý plot. Do čela dostihu přešel Templář a Modena, dále Neverland, Sharon a Ribellino, Oryx, Ghostcutter tedy v té druhé polovině, dále Nebrius, Marbora, Hinton a Makaone, velké zahrádky. A po jejich absolvování koně zabíjají za lesí, kde je čeká suchý příkop. Zatím ale velice vyrovnané pole, takže se bude pravděpodobně rozhodovat až v samotném závěru. Za lesem klidné tempo, v popředí Modena, dále trojice Ribellino, Neverland a mezi nimi Templář, dále Ghostcutter, Oryx, Renard Argente, Nebrius, Sharon. Koně mají za sebou za lesem suchý příkop, trochu tam na skocích ztrácí Makaone. Čelostiu Modena ze stáje Ežet Praxová společnost s žokem Dušanem Andrésem.
Modena, Ribellino, Templář, Oryx, Neverland, Ghostcutter, Sharon, Nebrius, Hinton, Marbora a Macaone. Steeplechase skok koně zvládli naprosto bez problémů. A jestli zavedou koně na živý plot u hangáru. Jako první Modena, dále Templář v těsném sledu, Ribellino, Neverland, Ghostcutter, Renard Argenté a Sharon. Velký anglický skok. Modena, Templář, Oryx, dále potom Ribellino, Neverland, Ghostcutter, Sharon, Renard Argenté, Marbora, Nebrius, Macaone a všichni překonali i suchý příkop mezi břízkami a vidíte, že tempo se zrychluje s blížícím se závěrem. Koně čeká již jen malý Havlův skok a přes oranici zamíří na travnatý ovál v čele dostihu Modena, Ribellino, dále Oryx, Templář si hlídá špičku, dále Sharon s žokem Janem Faltejskem se posouvá k té vedoucí trojici. Malý Havlův skok. Renard Argenté se propadá na poslední místo a koně nám míří na travnatý ovál. Ribellino, Modena a je tam opět Ghostcutter v čele. Dále Oryx, Templář a Sharon. Tato šestice tedy se vzdálila svým soupeřům, ty vede Hinton, dále Neverland, Nebrius, Marbora, Macaone a ztrácí Renard Argenté. Koně překonali Steeplechase skok překážku číslo 28 a míří nám do závěrečného oblouku před cílovou rovinou. Modena, Ghostcutter, Templář a dále Sharon z Mějšku s žokem Janem Faltejskem. Sharon by měl být pošetřen z průběhu dostihu. Modena, Ghostcutter přeci jenom byli více vidět v popředí. Sharon v tuto chvíli se propracovává na druhé místo. Modena zavede pole koní do prostoru cílové roviny, je blíže k bariéře. A Sharon, žokej Jan Faltejsek ve žlutém drezu z Mějšku. V tuto chvíli nejblíže k bariéře Ghostcutter. Ve druhé stopě Modena a Sharon z Mějšku třetí. A v tuto chvíli tato trojice téměř hlava hlava bojuje v cílové rovině o vítězství v dnešní ceně Labe. 200 metrů před cílem Ghostcutter, Modena a Sharon. Tak kdo to z této trojice bude? Bude to Modena, udrží to do cíle. Vypadá to, že Dušan Andrés rozhýbal Modenu a Modena si běží pro vítězství. Ghostcutter to nestihne. Modena bude první, Ghostcutter na druhém místě, třetí Sharon, na čtvrtém místě Templář. Dále Hinton, Oryx, Nebrius, Ribellino, Macaone, Renard Argenté, Neverland a Marbora.